Město Vyšší Brod bude v rámci participativního rozpočtu pokračovat v projektu revitalizace sídliště. O finální podobě revitalizace rozhodnou spolu s vedením města zejména místní obyvatelé. My jsme oslovili společnost Agorace, která nám pomáhá s dotazníkovým šetřením, které teď probíhá, tak aby si lidi řekli, co by v tom prostoru chtěli nebo nechtěli mít. V důsledku toho potom bychom rádi udělali setkání s občany, a to jak z prostoru toho sídliště, ve kterém prostoru teď jsme, tak i třeba z mimo to sídliště, ale lidi, kteří tenhle ten prostor by chtěli používat, aby jsme se sešli, aby jsme si opravdu ujasnili, co by rádi nebo neradi v tomto prostoru měli, a z toho by jsme chtěli vycházet dále. Setkání s občany, které se bude konat v sobotu 13. května přímo ve veřejném prostoru sídliště, bude prvním velkým krokem samotné realizace projektu. Doufám, že přijde co největší počet občanů a určitě bude přítomna paní architektka, která by měla zpracovat tu konečnou fázi projektové dokumentace toho prostoru sídliště. Pokud nám bude přát počasí, sejdeme se v tomto prostoru, projdeme si ho, řekneme si co a jak, a pak nad mapou a u dobrého občerstvení to doladíme do fáze, kdy paní architektka bude mít ty finální podklady pro to, aby mohla začít kreslit. Dotazník v papírové podobě můžete odevzdat do 25. dubna. Vyplněné dotazníky, které obsahují otázky preference využití veřejného prostoru na sídlišti, budou sloužit jako podklad pro finální podobu projektu. Já myslím, že prostor sídliště je velkorysý a nabízí spoustu věcí. A to jak vedle těch potřebných typu parkovací místa, místa pro kontejnery, pro tříděný komunální odpad, tak i ten prostor pro ten oddech. Květinové záhony, altány, herní prvky pro děti, možná i pro ty starší, oddechová místa pro důchodce. Myslím, že ta nabídka je široká. Doufám, že si lidi sami řeknou, co by rádi v tom prostoru měli. V prostoru se zatím nachází zejména zatravněné plochy, nedostatek parkovacích míst a v létě zde není moc možností trávení volného času ve stínu. Proto se uvažuje nejen o rozšíření prostoru pro parkování, ale i o výsadbě nové zeleně. Dotazník můžete vyplnit také online na webových stránkách vyššíbrod.digitálníagora.cz. Přívoz Hraničář, který zajišťuje přepravu osob i automobilů a motocyklů z Frimburku na Frýdavu a zpět, byl opět spuštěn na vodu a v pátek 21. dubna v 9 hodin ráno zahájil svou plavební sezónu. Provozní doba je neměnná jako v předchozích letech, tedy vyrážíme každé ráno od 9 hodin, v dubnu je to do 16 hodin a každý měsíc potom ty hodiny přibývají. To znamená, že v dubnu jezdíme do 16 hodin, v květnu jezdíme do 17 hodin, v červnu už jezdíme do 18 hodin a od července potom jezdíme do 20 hodin. Přes zimu je každým rokem přívoz vytažen na břeh a jsou na něm provedeny důležité kontroly, obvyklé úkony v rámci údržby, ale také velké opravy. Přes zimu se dělala běžná údržba, dělali jsme opravu kormidel, a opravili jsme si věci pod ponorem a teď na jaře jsme udělali věci v podpalubí. Letošní počasí bylo poněkud nestandardní a jarní sluníčko se v březnu a dubnu ještě pořádně neukázalo. To způsobilo komplikace při opravách a údržbě lodi, které obvykle bývají v dubnu již hotové. Poslední dva měsíce byly velice komplikující. Na počasí neměli jsme 3 dny hezkého teplého počasí, aby jsme mohli něco zbrousit a natřít, takže to budeme dodělávat za provozu. A měli jsme v plánu rovněž opravit kormidelnu, to se nám taky nepodařilo, i tuto velkou akci jsme přeložili na podzem. Ve Frimburku nekotví pouze přívoz Hraničář, ale také menší výletní loď Marta, která slouží místním i turistům zejména v létě a o víkendech. Když nestíhá velký prám, tak malá loď nám vypomáhá a potom slouží jako výletní loď. To znamená, že si lidé můžou u nás objednat jakýkoliv okruh, půlhodinový nebo i celodenní. Loňská letní sezóna na přívozu byla průměrná. Na jaře bylo cestujících ještě o něco méně kvůli dobíhající covidové epidemii. A na podzim bylo chladno a velmi větrno. Navíc se projevilo zvyšování cen, a tedy ubylo turistů, kteří cestovali v rámci dovolených. Zvyšování cen cestovného se ale na přívozu bát nemusíte. Ceny zůstávají stejné jako v loňském roce. Osoba 25 korun, kolo 25 korun, děti do 3 let zdarma a automobil 85 korun.
Již nyní vás můžeme pozvat na tradiční letní velkolepou oslavu sportu u Lipenského jezera, a totiž na další ročník ČES Lipno Sport Festivalu. ČES Lipno Sport Fest bude letos startovat opět v srpnu, a to sice od 11. do 20. srpna. Navštěvníci se můžou těšit opět na úžasné a atraktivní spojení kultury a sportu. Pro ty nejmenší je připraveno spoustu atrakcí, stejně tak pro ty i větší, dospěláky a samozřejmě i handicapované lidi. Těšit se můžete na spoustu zajímavých sportovních soutěží, a to menších, ale i velkých závodů, kde můžete změřit síly, ale také si užít netradiční terén a nádherné výhledy do krajiny, dokonce i z ptačí perspektivy. Jedna z těch největších akcí bude cyklistický závod, a tím vyvrcholí právě ten první týden ČES Lipno Sportfestu. Bude to na 60 nebo také na 20 kilometrů podle toho, jakou trasu si lidé vyberou. A ten druhý týden nám vyvrcholí ČET Lipenským půlmaratonem anebo ČET Lipenskou desítkou. A můžu návštěvníky už pozvat teď na trasu, protože ta opět bude probíhat stezkou Korunami stromů, takže velmi atraktivní. Těšit se můžeme také na různé druhy sportů. Lipenské jezero přímo vybízí například k paddleboardingu nebo veslování. Připravena bude opět tradiční lezecká stěna. Vyzkoušet si jako v loňském roce můžete parkour. Letošními novinkami budou slackline nebo baseball. Odpočinout si pak můžete při skvělé muzice na ČES Energy Festech a dalším kulturním programu. Doprovodný program úžasného ČES Lipno Sport Festivalu bude opět velmi bohatý, bude tam spousta kapel, mají se určitě návštěvníci na co těšit, nebudou chybět dětské diskotéky a také tradiční odpolední pohádky, což minule návštěvníci nejvíce kvitovali, zvláště s dětmi. Jako každým rokem i letos za vámi na Lipno přijedou velmi zajímavé slavné osobnosti a úspěšní sportovci, se kterými si budete moci zasportovat a přijít si na autogramiádu pro fotografii a podpis na památku. Nový bytový dům v ulici Pohraniční stráže ve Vyšším Brodě už brzy začne sloužit svým obyvatelům. Dům o 13 malometrážních bytech byl zkolaudovaný letos v březnu a 8 bytových jednotek už má své nájemníky. Zbývajících 5 bytových jednotek bude řešit bytová komise, která doporučí radě města přidělení jednotlivým novým nájemcům. Výstavba nového bytového domu si vyžádala částku necelých 31 milionů korun. Město veškeré náklady uhradilo z vlastních zdrojů. Dotace, o kterou žádalo minulé vedení města, byla zamítnutá. Bývalé vedení zahajovalo tento projekt, s touto částkou samozřejmě počítáno nebylo. Dokonce nás i překvapilo to, že třeba kotelna nebyla plánována jako centrální vytápění a že byla plánována jako samostatná. Nakonec jsme to teď všechno předělávali, stálo nás to další relativně velké finanční prostředky navíc. Rada města byla nucena upravit výši nájemného tak, aby korespondovala s nějakou určitou mírou návratnosti. Město Vyšší Brod věnuje bytové politice velkou pozornost. V rámci změny územního plánu bude hledat další lokality pro výstavbu jak bytových, tak rodinných domů. Pro současné vedení města je priorita rozvoje bydlení, tak, aby místní občané měli kde bydlet, tak, aby se nám zvyšovala populace, aby se nám zvyšoval počet obyvatel v našem městě, v návaznosti samozřejmě i na daňové určení od státu.